Pan Martin Hrubý, který nám před Vánocemi ukazoval, jak vyrábět betlémy, má těch nápadů mnohem víc. Řekněte mi, odkud se vzal tenhle ten nápad na takovéhle speciální uchycení batohu a nanošení těchto těžkých předmětů? No, to jsem odkoukal ve Skandinávii, kde jsme dělali různé akce. A to je takový vynález, který tam používají dost často. Jsou to boby a těžký náklad táhnou místo, aby ho nesli na zádech, a to táhnou za sebou. No ale vy to nosíte na zádech, víte? No já to nosím na zádech, protože tady ten kraj je trošku jiný, je víc členitější, takže když to nejde táhnout, tak to nesu na zádech. Když terén umožní to táhnout, tak to radši táhnu, protože jsem taky starý člověk a nerad se dřu, tak je lepší to za sebou táhnout. A jak se to táhne? To vezmete šňůru na prádlo a táhnete ne, ne, za sebou? Ne, tomu slouží tyhle ty speciální tyče, který se jednoduše na ten upevněj a může si to táhnout. Přijďte, to jsou tyče, to se dá koupit někde? Ne, ne, no, to jsem si udělal, to jsou normální trubky, instalatérský. Aha. A dá se to prostě dohromady, je to za pár korun, dá se to lehce udělat. A počkejte, a to se, proč jsou čtyři, vysvětlete nám to. Ty hole musí být dlouhý dostatečně, abyste lyžema nebo případně vám to nenaniždělo na nohy, takže to musíme mít patřičnou dílku. Ale zase ta dílka, to se špatně nosí, takže se vymyslel takový skládací tyče, který prostě se dají složit, dát do batohu, nedělá vám to problémy a jednoduše se dají prostě prodloužit a na ten bágl připevně. Na co to připevňujete? Tam máte nějaké uchyty speciální, ne? Mám tam, to jsou takzvané jachtařské záseky. A počkejte, ale vy jste si ty hole skřížil, podívejte se, teď to no, budete mít. To je takový vynález, proto aby to lepší jelo, lepší se to táhlo, tak je lepší, ještě tyhle jsou skřížený. Protože když pak zatáčíte, jedete třeba s lyžem a zatáčíte, tak ten batoh nebo ty saně se vám točejí podle toho, jak vy zatáčíte. A to se přiváže k tělu, třeba se to navlekne jako ruksak? Ne, no to se přiváže na takový pásek, který je kolem boku. Dá se to jednoduše vyrobit. Mělo by to tam být uchycený jako co nejtěsnější, aby ta jízda nebo ta chůze přitom neměla moc velkou vůli. A řekněte mi, to je jednoučelová záležitost natáhání batohu, nebo není, máte ne, nějakou jinou zkušenost ještě? Tohle dá se na to dát cokoliv, jo. Já to mám batoh, protože na turistiku je to nejlepší, že to můžete dát i na záda, ale například, já nevím, máte chatu, chcete potraviny dotáhnout do nepřístupné chaty nebo kamkoliv nahoru, tak se na to dát lodní pytel, dá se na to dát taška, cokoliv. Dokonce i tam můžete dát děti a táhnout děti za sebou.